Ahoj děti, podíváme se na stránku nadepsanou prázdným obdelníkem a podíváme se do prvního cvičení. Přečteme si zadání, nakresli kroužky. Takže jak je to myšleno, Matýsku, vysvětli nám to, prosím. Matýsek kreslí kroužky a do každého kroužku dá jeden předmět, jednu tušku s jednou gumou, jednu tušku s jednou gumou. A teďka zjišťuje, že tužek je nějak víc, že už nemá s kým dělat ty kroužky, takže protože jich je víc, tak je dává do kroužku tady. No, podíváme se ještě, jestli jsme to dobře pochopili. Tak, Matýsek nám ukazuje nakreslí kroužky, čáry, máry, fuk, a máme tušku a dělá kroužky. Tuška s gumou, tuška s gumou, tyhle ty tušky zbyly, takže tužek je víc, takže čeho je víc, to dáme ještě do kroužku. Tak, tak se do toho pustíme. Vezmeme si tušku a jdeme dělat kroužky. Tuška s gumou, ještě dvojice, tuška s gumou, tady už gumy nejsou, tušky tady zbyly, takže tužek je víc. Dáme je do kroužku tady budeme dělat kroužky, kde budeme do jednoho dávat sešit s penálem. Takže sešit a penál, sešit a penál, sešit a penál, sešit, tady ještě zůstal penály, už ne, sešitů, je více, dáme do kroužku, jedeme dál, pero se štětcem. Tak, jdeme kroužkovat. Pero a štětec, pero a štětec, pero a štětec, pero a štětec, pera došly, štěce ne, štěců je víc. Dáme a tuška a ořezávátko. Do kroužku, tuška s ořezávátkem, ořezávátka už nejsou, tuška ještě zbyla, tužek je více. Já myslím, že lahvičku s chlebem, jablíčko s hruškou dokážete dávat do kroužku také. Takže jsme si představili celé první cvičení.